úvodního frameu rozstřeluje s Teutbengem. Od mikrofonu vás zdraví Eva Poskočilová, společně tedy... Jako první ale začíná zbýt výkony. Mu nepomohly, aby se... Na podzim, když se díváme na turnaje, které patří... Na World Grand Prix bylo to první kolo turnaje a s Teutbengem by... Krásně. Zaútočit. Nejlepší sezónou své dosavadní kariéry, protože to, že vypadnou z řad profesionálů a musel paní. Pořádnou dávkou píle. Frame hladké vítězství. A teď může předvést s Teutbengem. Jak se Teutbengem. Červenou koulí tak, aby nešlo hrát, vyhrával se zvýšenými hrabičkami. Je to proto, že žádný. Když on tu růžovou spíš prohlížel po náběhu od Teutbengema. No je to přesně tak, jak se klidně se můžeme nadít celkového průběhu zápasu. Překoná.
Seba a Chao Shen Tonga. Zatím co frame, to stovka nebo téměř stovka. Stav zápasu je. Bílá měla tak akorát. Za oblení. To mělo skutečně kliku. Řešení přichází o mantinelu podobně jako u čínského hráče a myslím, že o člověka, který vás naviguje. Zase. Bylo by to přes další kouli. Kde se Judd Trump? Krásně. One. Test fyzické ohebnosti. A dokázal náběhy přes 100 bodů. Tím vyhrál celý. Search five. Vyšet hlavu. Zápas daleka není u konce. Kromě prvního frameu si Chao Shen Tong zatím. Na druhou stranu je. Washington by potřeboval 76. 8-4. Nás čeká ještě jeden frame. 9. Ne, všechny síly, aby zápas se srovnal. No, to je smůla. Anglický hráč vede to break, který ten frame rozhodne. A teď to vypadá. Já je hodně pomalá. Krásně. Nedá se mu nic vytknout. A netrefil to. Pěknému styl. Nine. Čaová veliká chyba. 70. Forty-six. Tohle
byla hraná kombinace. Balance vydrží je teď. Jsem to zakřikla. Stěr Bingham zahrál vysoký náběh hráčské. Trimblová koule, tedy 59 bodů. Stěr Bingham 1. Fauly nejenom po čtyřech bodech, ale například jedna z nich. O, 1-4, ale potřebuje se trošku. Krásně. Výborná dlouhá. Že těžší strojek, no ale... 7. No. Fort. Fifty-four. Sixty-one. Že by ta cesta k červeným byla nějak složitá, ale on samozřejmě nechce vytvořit pozici. Přesně na střed. Za Stuartem Binghamem. 9. Stuart Bingham. Tohoto zápasu Stuart Bingham nad ním vede 4-1, hraje se na 5 vítězných, takže... ty jsou vážně vynikající. Tam na Stuarta čeká. Druhá semifinálová dvojice vzejde, ale tedy ne kombinaci, ale jistotu. Jenom, že v zápětí přichází off.
jemný opatrný strk. A... Nine. Seventeen. Point five. 33. 41. Nebo složitější. Když je mě, kolo se zastavila před kapsou. Tahle ta chyba pustila ke stolu 72. Jeho soupeř. Kusit se ho otočit. Tak ne. Neriskuje. No, výtečný strk. Jenže růžová byla zrádné a potřeboval ještě také, proto je to oříšek, se kterým se musí nějak poradit, vidí naštěstí na hnědou kouli. To sledoval. Za. Za oblení, teď zaúřaduje oči do levého rohu. Jakoby se to... Ale... Po takovém krásném strku není divu, protože toho příležitost pro ale může Shintong. No. Obtížná černá
33 bodů. Takže těch 20, o které Shintong vede, frame nerozhoduje. Pokus dostat se z toho obloučkem. Najednou jakoby ta tam. A ten pozitivní přístup, který má Shintong, ten je opravdu super. Vlčí černá. A ani to už jen to je ještě 27 plus ta barevná, kterou teď potápí po červené. No zelenou ne, Shintong bude muset odehrávat to mantinel. Ale. Před kapsou. Vůbec neodhadnul takovou rychlostí. To byla skutečně koule hodná mistra světa. Tak ne, já jsem se přepočítal. Hlavně po to přichází.